Čau všichni, je tu nový rok a s ním nový díl. Já se v tuhle chvíli nacházím v Palatino Pankrác, což je skvělá italská restaurace, kde úplně skvostně vaří. Proč se nacházím tady, má svůj důvod. V každém díle, totiž v tuhle nelehkou dobu jsme se rozhodli, že podpoříme nějakou restauraci tím, že jí ukážeme, jak vypadá, jak to skvěle vaří, a až se to třeba odevře, tak se budete moct zavítat a podívat se, kde jsme to natáčeli, dát si nějaký dobrý jídlo. Teď ale pojďme na to, proč jsme tady hlavně, protože za chvilku už dorazí Eva Salvatore Budešová a já doufám, že ji okouzlím. A už je tady, to je načasování. Někdo na kouzla věří, někdo ne. Ale nikoho nenechají chladným. To vím proto, že je dělám celý svůj život. Jsem Radek Bakalář a tohle je Revolution of Magic. Kouzelník a herečka poprvé. To jste zaznamenali, ne? Nikomu neříkej, že neumím tleskat, prosím tě. Tak. Vítej. Vítej. To jsi pro mě připravil. Ano, jsem rád, že jsi mě oslovila na tenhle ten pořad. Snažila jsem si o to 11 let, ne 10. 10 let. Takže když ti byl rok, je to tak nějak cca? Je to přesně a den, přesně. Přesně jsem to řekl. Takovou pravdu. Ano, moje taková silná stránka je, že dokážu matematický úkony vykonávat z přesností. Ale jako kdokoliv vedle mě dokáže vykonávat matematický úkony. Já neumím nic s matematikou. Vyslovím to je dobrý. Ale to jsi mi docela nahrála. Že i když jsem teda v tom pořadu, tak já bych si dovolil možná něco malého ukázat. Ale tohle je pořád opletení. Ty musíš poplíst hlavu. Já jsem se zase bál, co řekneš. Že to je, jsem řekl, že chci ukázat něco malého a ty řekla, tenhle pořad je o... Neboj se. Ne, nebudu muset ukazovat nic malého. To jsem rád, protože nic malého nemám. Yeah. Tak, prosím tě, říkala jsi matematika, že není tvoje silná stránka. Absolutně. Což mi nahrává. Nedělej protože, to. Ano, protože taková matematika vlastně jsou i karty. Jestli víš karty, to znáš. A karty třeba na pokr je půlka karet na žolík, ne? Myslím, říkám to dobře. Já jsem takový jako prší třeba a my máme kubky hrajem. Kubky, jo, jo. To jsem jako hodně dobrá, ale jinak... Hele, a ty karty jsou rozděleny právě číselně, to je ta matematika, že jo? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a pak jsou písmenka, J, Q, K, A. A je na konci? A není jako jednička? Může být na začátku, může to podle toho, jak se kdo cítí. Někdo chce mít to Ačko na začátku, někdo chce mít na konci. Já na konci. Dobře. Ale nedává smysl, že pak začíná číselná řada dvojku. Chápu, že tě to rozčiluje. Trošku jsem jako v depresi z toho. Nebuď. Tváč. Mám tady totiž přesně takový balíček karet. Vyndej ho z krabičky. Krabičku nechám zmizet. A prosím tě, vem ten balíček teď. Prohlédni si ho. OK. Každá z karet je jiná, že? Ano, ale je. Můžu tam mít jako pořadí teď těch karet, můžu si ho pamatovat, zamíchej je. Ty brďo, tak to takhle ještě nikdo nikdy nemíchal karty, pozor na to, to jsi ještě neviděl. Smašný. Koukej se mi do očí, koukej se mi do očí. Super, tak. Wow, tak tohle, ještě bys mohla jako to Pexeso, víš, jak jsem míchal dřív. Tak. Dřív, já tak míchám teda. A já prosím tě teď z toho balíčku vyndám 5 karet. OK. Pět, víš co je. Takhle. Pět je tak, přesně tak. Ty vytahuješ samý královny, jak se na mě koukáš, viď? Ne. A... Myslím, že teď to zatím je takový napínavý, jo? Ale ono to bude mít... Tak, mám tady 5 karet teď. Vem ten balíček a ještě ho zamíchej. Tak, skvělý. Teď už ho míchat já nebudu, jenom ho takhle roztáhnu. A vyndej z toho balíčku 5 karet. Obrázkem dolů, přesně tak. Nemusíš je vyndávat u sebe, ale můžeš, jako nechci na tebe nějak tlačit. Nech toho. Poslední. Tak, a normálně to nedělám, ale ještě ti dám na výběr 2, můžeš ještě vyměnit. A nebo můžeš zůstat u těch 5, co jsi vybrala.
Změna proměnné se to jmenuje. Měla bys vyměnit z procentuální hlediska, bys mi to ještě víc pokazila. Ale dělej si, co chceš. Jo, když to vyměním, tak ti to pokazím. Je to tak? No, je, no. Ok, že tohle dám zpátky. Super. A tohle si vezmu za tohle. Super. A tak jo. Čekal jsem, že se mi budeš snažit ty kouzla pokazit, ale se mi to už za ten čas to dělám jako zvyklej. Srovnej ty karty teď na hromádku. Pořád obrázkem dolů, pořád se na ně nedívej. Zeklepou ruce, jsem měla kafe těsně předtím. Není to, já se tě nebojím. Není to kávo. Ale je to kávo. Není. Věř mi. Podívej se na mě. Není. Tak, ale až se roztrásli ještě víc teď. No, tak. Dobrý. Prosím tě. A seberi to z toho stolečku, tak, a takhle si jedej na dlaň. Jako furt otočený. Mm-hmm. A přiklopi takhle a dej si takhle k sobě. Balíček karet se skládá právě z číselných karet a z těch písmenkových a každá je tam jenom jedno. Ano. To je trošku chyba, protože oni mají dvojčata. Oni mají takový dvojvaječný dvojčata. Ano. Oni nejsou úplně stejný, ale jsou si hodně podobný. Jo. Polož teď první kartu z těch pěti, co jsi vybrala, na stůl obrázkem nahoru. Tudle, jo? No. Dvojka piková. Ta je tam samozřejmě jenom jednou v tom balíčku. Jak jsem říkal, každá karta si myslím má dvojnici. Nebo respektive dvojče dvojvaječný. Odklop další kartu. Vedle toho? Král Karovej. Už bys teď možná mohla vydedukovat, jaká je ta dvojče tohohle krále. Král zrcovej. Přesně tak. What the duck? Odklop další. Šestka srdcová, možná bys i teď zase vydedukovala. Takže šestka kárová. Je to tak? Nekecej. Dej další kartu. To jsou listy? Piková. Piková. Budeš pikat, protože... Nekecej. Tohle je tak křížová. To je to poslední. Desítka kárová je... Desítka srdcová, ty je to tak. Ty seš kraje. Já ne, ty. Tak tohle je fakt masakr. Hele, je to poprvé, kdy si host nevybíral kartu a nepodepisoval. Já. To dělají totiž všichni, jak jsem si říkal, že bych s tebou mohl právě udělat něco trošku náročnějšího. Jsem rád, že jsi, to nepokazila. Že tady opravdu jako dost hrozí to, že... Jo, jo, pozor, jako tričky, jo. No, bych to jenom jako mém říkal. Takhle, můžeš ještě takhle. Ty brďo. Můžeš třeba vystřelit kartu a zamachrovat. Jo, je to ona? Jste hustý. Na to zmyslela? Ty jsi fakt... Jo, jasně. Kdy? Hele, postoupíme teď dál, protože karty pořád patří do té roviny, nebo mají lidi zafixovaný jako ke zručnosti. Je kouzelník zručný, s kartama naučí se maty a pak dělá tyhle ty kouzla. Tohle, co jsme teď spolu předvedli, o těch matech úplně není, protože tam to závisí dost na tom, že vybíráš to, co potřebuji já, nebo možná ne. Nebo jsem prostě teď lhal, což u nás kouzelníků je super, že my můžeme lhát a nikdo nás za to nebude prostě jako nikdy pranířovat. Což vlastně dneska můžou i politici, takže přemýšlím, že bych šel možná do politiky. Dneska dost povídám, tak já to zastavím. Kašli na politiku. U nás horečka se taky říká, jak furt kecám. Ano, proč se mi zatáhneš, já to nechápu. Ale, hele, postupíme teď malinko dál, protože já mám pro tebe teď připravený jedno speciální kouzlo. Máš rada víno? Jo, jako nepiju, ale dobrý. Nepiješ? Vůbec nepiješ? Ne. Jsem třeba nevěděl. No. Fakt, to je super. Já taky ne. No, tak teď mi to lhajce úplně nešlo. Nesmíš ale... se potom rozesmát. Tak v tom případě bude zajímavý tohle kouzlo, co jsi si připravil, protože... A... Tohle, to je sklenice, křišťálová sklenice ze skla. A vem si do ruky. Všimni si, že to sklo je chladný, když ho vezmeš do ruky, tak se zahřeje. Uh-huh. Když ho chvíli držíš, tak ono stepla. Ano. To je jaký, vlastně to sklo to umí, absorbovat tu energii do sebe. Uh-huh. A já se jenom teď zeptám, myslíš, že to je fakt křišťál? Ne. Ne? Ne. A co si myslíš, že to je za sklo? Bude sklo. Sklo. Dobře. Tabulové sklo. Ano. Ano, je to tabulové sklo. A hnuté do tvaru sklenice. Ano. Dobře. V tom případě asi je úplně zbytečný se tě ptát na druhy těch sklenic. Jako, že bych se tě zeptal třeba, co je tohle za sklenici. To je sklenice nějaká... To neřeš, ne, dívej se dobře. Jakože, když se do toho lije? Ok, dívej. Teď to jako vypadá, že vlastně ta nožička je gumová.
A... Ale... Ty jsi tak silný. Já to nebudu zkoumat. Neskoumej to. Je to fakt real sklo, je to jenom je to v tom, že se opravdu snažíš jako tu energii naměstnat do toho malého prostoru víc a víc a pak se dělou takovéhle věci. Akorát problém je, že... Když to uděláme, já se to pokusím narovnat zpátky, jo, teď. Tak pojď. A nebo víš co, hlavičky? A teď jo, na zdraví. To si můžeš nechat, máš to na památku. Mám, já jsem se hrozně bála o to říct, ale hrozně chceš to na památku, jo, jo, tak tady to máš. A tím, že nepiješ vína, je to super, protože takhle by se ti z toho možná i vylejvalo. Jestli to rybičky. Ale zase, já nazval bych to jako skleničku, která je k tobě nahnutá. Oh. Že jako se možná bych mohla začít. Přibližuje víc než ty ostatní. Ty jo. Je to rovina kouzel, který prostě už jako jdou na nějakou hranici něčeho trošku jiného. Jsem rád, že si stichl trošku. Protože to je důležitý. A nechtěla bych s tebou na páku. A nebo? To je v energiích v rukách. Potom je tady ještě tvoje hlava a v ní je mozek. Jsem si tím jistý, neboj, nepřemýšlej. Opováš se mi lézt do hlavy. Ne, polezu. Dozvíš se věci, které nechceš vědět. Neřeknu to, neboj. Ale zkusíme teď něco. Mám tady hodinky. A čas. Čas je taková, jak to říct, veličina, kterou všichni mají zafixovan, že se nedá jako moc ovládat. Nedá se v něm ani jako cestovat, ale já mám trošku jiný pocit, já myslím, že ano. Ale jsou tady hodinky, podívej se, tak jdou, já je takhle položím sem. A já tě teď poprosím, když si představíš ciferník na těch hodinkách, tak je dost možný, že se na tom ciferníku může objevit čas. Ještě ne. A který třeba v tom životě mohl něco znamenat, ale bacha na to. Mohl bych si takové věci třeba dneska dohledat. Mm-hmm. Že pokud si budeš myslet něco, co tě napadlo, a já vím přesně, co tě napadlo, nebudu to říkat, tak pojďme zamezit tomu, že my potom moji fanoušci věrní, který miluju samozřejmě, který mi prostě píšou, jak jsem to udělal všechno, a budou třeba psát, že jsem si někde dohledal. Tak. Pojď si myslet teď čas, který nemůžu vědět, který by si, který bych mohl někde třeba vyčíst. Mysli na nějaký čas, hodinu i minutu. Může být úplně vymyšlené, je to na tobě. OK, mám. Fakt, jo? Mm-hmm. Není to teď, kolik je, jo? Není, jako... Máš v hlavě teď čas, jo? Hele, mám tady ještě takhle papírek, aby to bylo vidět, tady vlastně. Kde je ten ciferník? A tady mám propisku. Já tě teď poprosím, namaluješ rafičku krátkou, pozor, na to si dej pozor, krátkou rafičku na číslo hodin, tak jako jsou hodiny. A tu delší rafičku na ty minuty, co máš ve své hlavě. Ano? Normálně, jako by to byly hodiny, ale no, lidi mají tendenci ty rafičky kreslit stejně a potom ne, jsme... tak to bys... Já mám nějaký rozdíl. Já se... Ale počkej, vydrž chvilinku. Musíš chvilku vydržet. Jo. Prosím tě, ještě, už to kreslíš? Ne. A až to budeš mít, tak to přehneš na půl, pak ještě na půl, já ti to možná ukážu, tak na půl, na půl, na půl, na půl, na půl, na půl. Ať je to úplně malinkatý. Ne, ať je to takovej obdélníček, jednou, dvakrát, třikrát to hneš. Okay. Z toho asi vznikne. Jdeme na to, jo? Můžu, jo? Tak, nakresli, ať to nevidí kamery, klidně se zakryj rukou. Tak počkej, říkal jsi, že no, můžu prostě malovat, ano, jasně, hodiny dělám na tom, jo? Maluji prostě nějaký čas. Okay. Přelož to na půl. Až to budeš mít přeložený na půl, tak ti vznikne takový obdélníček. No. A ten zkrať, aby byl jakoby kratší. Jestli mi rozumíš? Zkrať? Jako takhle. Musel vznikne takový čtvereček, jakoby. Takhle. Takže čtvereček udělá. A ještě jednou, a on je takový obdélníček, takový. Asi jo. Je to tak? Jo. Dobrá. Snad je. Otáčím se. Je to? Bojím. Jo, otáčím se. Ano, takhle? Ano, ano.
Shit, trošku se bojím, jestli jsem to udělala správně, víš, protože v tomhle období, kdy člověk má furt u ruce telefon, tak zapomíná, jak vypadají hodinky. Jo, kdybych to udělal normálně digitálně, víš, jako číslo. Dobrý, asi to mám. To nevadí, to nevadí. A dej to takhle. Já přemýšlím, jak to udělat. Já se to nebudu pokoušet číst ani z papírku, ani z tvých očí, protože polož ten papírek dovnitř, takhle. Takhle? A máte někdo zapalovač, prosím vás? Yes, díky. A dívej, jo? No, já to ještě možná vyndám. Takhle. Doufám, že to nemají čidla. Takový voodoo efekt, víš, bych to nazval. V hlavě jsi vymyslela čas. Ten si namalovala na papíře. Když totiž tohle uděláš správně, podíváš se znova na ten čas, tak si můžeš všimnout, že se zastavil na jednom místě. Podívej se. Jestli to tam bude správně, tak jim bochne hlava, víš o tom. Kdo mi sundá ten port? Já mu nevěřím. El Diablo, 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 děláš si prdel. No tak, můžeš to ukázat? Nebo nechceš, aby ten čas byl viditelný? Ne, to není nic jako... Není to nic tajemného. Když tak tady na tu kameru, ta je tvoje. Je to tak? Kolik je tam hodin? Má to nějaký důvod? Má, protože v 7 hodin vždycky začíná představení v divadlech. A když se podíváš, když se dostává ze spoustu s trojkama, třeba tam jsou vzadu hodiny za tebou. Ne, ne. Je tam sedm. No ono to je super, že některé strojky ve chvíli, kdy tohle to děláš, tak se zastavují v tom okolí. Ne všechny, neříkám, že to jsou ty méně kvalitní, to dělají. No. Počkej, chlapečku, protože tohle je jako fakt... Úplně random, já mám spoustu času, který mi jako napadly v hlavě, jo. Samozřejmě narození syna, což si myslím, že si asi to o tom chtěl mluvit, to samozřejmě. Jo, pak mi napadlo, jakože pro mě je jako důležitý jeden čas prostě, co se týče vztahu a tady tyhle ty věci. A pak jsem si říkala, v 7 hodin začíná prostě divadlo a to už jsem dlouho nehrála a mě se potom stýská a v 7 hodin vždycky já jsem na jevišti a začíná to. Tak to... Jseš fakt frajer. Nevím, jak jsi to udělal, nechci to vědět, jseš hustý. Díky. Jseš hrozně dobrý. Hele, ještě tady ty šašličky kolem toho, ty potvoro, ty jsi tak dobrý. Je super. Já jsem rád, že jsi trošku dojela, protože ten čas jsi zvolila skvěle. Ty hodiny tamhle, kde je 7 hodin, mají svůj důvod, že se zastavili na 7, protože kdyby se nezastavili na 7, tak mi to kouzlo nevyšlo. Ale... Já mám pro tebe takovou tečku na závěr teď, nech jo. Nech toho. Stoupně se tady k té výloze. No. A to tady tak? Já teď půjdu hele z druhé strany. OK. A budu vlastně jakoby tvoje zrcadlo, respektive ty budeš moje. To, co budu dělat já, se pokusíš dělat i ty. Dobře. Jo? Jdeme na to. Jsi připravená. Víš o tom, že jsem... O, uvidíš sama. Zkus mě napodobit přesně pohybama, jako bych byl tvoje zrcadlo, jo? Ano. Jdeš se mnou? Pojď. Možná jdi první, pojď. Tak. Kdo mám tu místo? No. Hell yeah. To nemůžu. No pak? To už se ty vole dělá, že to taneční bývalý. Nech tu ruku teď takhle. Takhle uděláte tečku. Nebo vidět, jo, nebo tamhle. Tamhle.
Otočí a podívej se dovnitř. What the duck? Kdy to udělala ta potvora? Kde je? Kde je? Já se bojím. What? What? On zmizel? Jakože kouzelník tak zmizel? Já si začnu pít od teď. Mě ten život asi střízivý nebaví už. Já mu nevěřím. Já nemám slov asi. Já fakt dám slov. Já nemám slov, protože jako co mám na tohle říct? To vám prostě totálně rozbije hlavu. Já jsem za to hrozně ráda, že tohle někdo umí, protože mě to baví. A ještě bych chtěla tak hodinku, dvě tohle dělat, protože to je fakt super. A teď mě nechte tak 15 minut, prosím. Protože je to... Kde je ten člověk? Já ho potřebuji v obejmu, takže jsem nějaký skvělý. On zmizel. Bez kouřových efektů. Takže to já jdu, ne? Pokud se vám díl líbil, a v tomhle případě teda myslím, že není o čem, tak mě nezapomeňte podpořit tím, že nakoupíte něco na antworld.live, třeba tuhle čepku nebo tenhle ten nákrčník, který myslím, že je mnohem lepší než nějaká rouška. A hlavně mě podpoříte v další tvorbě. A když toho bude víc, tak samozřejmě, co nevidět, bude další díl. Mějte se krásně, zdraví vás Radek Bakalář. Čau.